Točím tam ty dolary jako malý kokoty. Jedeme ty freestyly jako na malý trati. Nabíháme na davy, prodáváme tam drogy. Reselujeme hadry, prodáváme Jordany. Tvoje holka klečela, auto ho prosila, jestli nemám 2 kila, aby měla na ciga. Poslal jsem jí do píči, lidi si tam levajkla. Ona se hned nasrala, ukázala fakana. Tak jsem se jen pousmál a odešel do píči. Co to je dnes za lidi, každá druhá na ovku. Napište do komentů, na to se ti vyseru. Kundu máš jak drátěnku, ošklivou od spermatu. Hlavně, že máš fotečku na tom slavném ofíku. Podívej se na kafu, co to s ní udělalo. Je úplně debilní, koukaj se na ní děti. Ona chvíli prodává svoje mokrý kalhotky. Pak je tady Adam, to je její pasák, který vypadá jak ten ošklivej hásák. Pak už je tu jen ten pičus, co si říká Frank Wills. Kokouše kokotu většího jsem ještě nezažil. Zapadnete do hrobu, všechny vás tu do kopu. Bez ohledu na holku, popadnete v rokajdu, rozstřelíte jí hlavu.